Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska se u dalšího Robloxu s Vandou. Čus. Dneska tady máme zase Plead Facility. Po další době, opět. Jo. Ale musím říct, že se celkem na to těším, teda na co se fakt natěším, je to, jak je to tam upravený vlastně ty stíny a ta tma, že to je jakoby temnější, jak bych to řekla, že to je hůř vidět a na to se asi jako netěším, jinak se na tu hru těším a doufám, že nebudu murdr hned na začátku, teda murdr. Beast. Jo. Minule si pamatuju, jsem četla nějaký komentáře právě minule, tak jsem tam taky usajkdy, myslím, že to bylo zrovna, tak jsem tam taky řekla murdr a pak jako děti to beast. Je to v podstatě to stejný, akorát se to jmenuje trošku jinak. Jakože jo, no. Aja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 j
Nevadí. Dobře, tak to asi ukončíme. Ne, zkusím to dohrát, ale vůbec se na to netěším. Jediné, co jsem fakt nechtěla mít první pohled, a samozřejmě už to někdo zkazil, jak to koukám. První, a samozřejmě úplně na blbou stranu, že jo? Prostě Beast jsem fakt nechtěla být. Jinak lidi, samozřejmě, pokud byste chtěli další, Free the Facility, já vím, že chcete, protože my jsme ho teď dlouho netočili, tak tam nám to můžete když tak dát najevo v komentářích nebo v lajkách, tak budeme za to když tak moc rádi, když se tam nějak jakože projevíte, že jo, Maki? No, jasný. Jinak ten počítač jsem pokazil já. Ty jsi ho pokazil? Jo. To nevadí. Chudáku. Chudák Jaren. Co to znamená? To je holka. Aha. Já myslím, že to je kluk. Do prdele. To jsi to pokazala se ty? No. Ups. Až tak? Do prdele, mě akorát utek, ty vole. Pardon za to slovo, ale chápete, to už jsem byla skoro u toho. Kurňa, ježišmarja, co tady furt lezeš? Tak chytnu jinýho. Vážně ho tam flákáš? Jo. Já jsem už byla milimetřík od toho mrazáku a on odešel? Nevadí. On odešel? Nevadí. Nějak jak jsi řekla to milimetřík, tak nevím proč jsem si vzpomněl, že by se rýmovalo milimetřík Petřík. Jo, nevím proč. Ty vogo, já nevím, já jsem tady úplně zmatená s těma... Můžeš mi říct, proč oni to furt kazej? Můžeš mi říct, proč jsem zase dalšího jako nedala do toho mrazáku? Ty jsi ho jako tam nedala, nebo co? No, jako nedala. Nevím, proč to kazají, už jste zkazili dva počítače. Ty jako divný, jakože, já nevím, neumějí to, nebo... No, asi... ne? Já to dávám v pohodě, takže jako... No, tak to jsi asi jedinej. Teda, na začátek jsem to zkazil omylem, už jsem se nekoukal. Omyle! Cože, ty nějak... Jak to jako děláš, jakože už máš dva v tom? Chceš to říct? No. Nevím. Prej, chceš to říct? Nevím. Dobře, no. Ale dobře, zase Jaren. Makino, nech ho bejt, ale... To je holka! To je jedno, šikanuješ ho. Spíš šikanují. No. No. Ale ty jsi to řekla, že ji šikanuješ. Ne, nešikanuješ. Pojď sem! Nestihl to. Pardon. Začínám bát Makiny. Proč? No, začínáš být taková trošku jakože šílená. Trošku? Jo. Ty jsi ji zase zachránil? Ne. Jak si to jako představuješ? Já ne. Co? Aha, tam tento lívnul, to si děláš legraci ze mě, ne? To se mi z toho to jako nelíbí, nechci nic říkat. Jo. Mně taky ne. Ale... Víš, kdo bude zmražen? Jaren. Jo. Jaren to je jako Karen. To si děláš legraci, takže vendu, kde seš? Makino. Ups. My chci říct, že budeš mít totální vítězství, Venduka. Jo. Venduka. Zlatíčko, nechceš to zkazit? Ne. Maki si jde pro... Kurňa, Makino, běž pryč. Kde seš, jsi nahoře nebo dole? Začíná mě svědět oko. Venku. Kurňa! Tak tohle se mi líbí.
Jo, tak jo, nemám chceš ráda... Chceš aspoň fotku udělat takhle, když to takhle... Jo. Ježišmarja. Nemám ráda, teda jakože... Musela jsem otočit. Jo, pardon. Až budeš u toho... Můžeš fotit. Jsi spokojená. Jo. Nemám ráda, když jsem teda beast, ale... Zajímavý, že po každý vždycky vyhraju. Běž do hajzu. Ach bože. Takže, krása. No, hlavně, že jsi spokojená. Jo, mega, mega. Tak to, když hledete po dlouhý době v tým festivě makiné hned prvnou taký to, jo, už mi to začalo bavit. Jo, ale to je vždycky taková ta chvilková záležitost a když mě někdo chytá, tak to už je, musíme to hrát ještě. Kam jdeme teďko, Homestead? Já nevím, to je jedno. Tak jdeme sem, dej to známe, to je klasika, že jo? Jo. Ale fakt je hrozná škoda lidi, že do té hry furt neustále nepřidávají nový mapy, jo, proč? Jo, je to škoda, sice jo, upravili to. Teda žádná změna, jenom asi snížili jas, ale je to fakt velká změna. A přidali mlhu. No, já celkem jako jsem zvědavá, kdy přidají zase nějaký halloweenský jakože update, co se týče toho lobíčka, protože většinou halloweenský update tam je. No, to většinou a bude... pak zase bude zima, která bude půl roku. Ale to bude tak kolem října, protože Halloween. No, já vím. Nevadí. Ale okej, okay, ale pár sekund a máš další level. Jo, jo, máme krásný 2 sekundy. Teďka už být samozřejmě nebudu. Kolik máš vůbec procent? Nevím. No, já mám 27. A kde to je napsaný? V menu. Napravo. To je už jedno. No, rozklikla jsem to, 20. Bylo mi to jasný, no. Venda. Tak je to úplně totál jasný, takže teďko aspoň ti to můžu oplatit. Jsi si tím jistý? Jo. Opravdu? Ano. Já si teda moc jistá nejsem. Hele, zmetku. Tak, kde vás mám, děti? Pojďte na večeři. Mamka vás svolává. Teda spíš taťka tentokrát. Dobře. No co? Víte co, jako tou večeří jsem měl na mysli ten můj párek v rohlíku, co mám na sobě. Jo, jasný, já plný houby vidím. To je dobře. Jakože, když někam jdu. To se mně líbí, jako. Kde vás mám? A dobrý den! Tady mi teďko někdo utíká, já nemůžu přes to utéct, to je skvělý, no skvělý. Jo. Pane, když mám vás, že tady budeš lézt tam zpátky. No, Maki, no, víš co myslím. Máš to rád? Co mu napsal, že noob. A čau, podožil jsem. Aha. Protože jako je to, když furt jenom tam zpátky, jako to no neumí, jasný, jako, já to taky nemám ráda. To jako neumí nic jinýho. Nemám to taky ráda, ale bohužel lidi to dělají a dělat budou. Bohužel. Nevadí. Musíme najít Makinu. To je mým hlavním úkolem dneska. Jo. No. A co, když se ti to nepovede? No, je možný, že se to nepovede, ale já prostě tě chci tomu najít. Věříš. Jo, já tě musím najít. Dobře. Tak, hledej. Chceš mi dát nápovědu? Ani ne. Ani ti ani náhodou ti nechci dát jako nápovědu. Ty jsi udělala jeden počítač, viď? Ne. Ne? Ještě ne. Tamhle taky nikde nikdo není. Ty když jste? Boha. Hele, nevím. Jako já vím, že ty děláš počítač. Já jsem počítač. Ještě nikoho nepotkala, takže dělám jako, počítač, ano. No, děláš, no. Slyšíš Ečko samozřejmě, když zmáčknu, ale ano, ještě jsem nikoho neslyšela, jako neviděla. Ani, jo, slyšela jsem jednoho týpka, co byl na počítači úplně na začátku, ale ještě jsem nikoho nepotkala. Jo, já už teďko tady jednou našel teďko, on mi zase zdrhá, že jo, klasika. Tam je další týpek. Pane, pojďte ke mně, já vás vidím, dobrý, tak už mám jednoho. Tak. Teprve jednoho? Spokojenost, no protože všichni furt někam zdrhají, tak jako to nemůžu. Je to trapný. Ale blbý, co? Je to trapný. Nech mě Maki pomoc. Dobře. Takhle prosit o milost. No jasný, chudinko. Teď u toho počítače stále nikdo není. Tam je nějaký počítač, ukážeš mi ho? Maki, no? No. Proč nemrzne ten týpek a jsem... Jo, protože jsem byl blízko něho, dobře.
Makino, kde no. pak seš? Já? Ale nevím. V nějaký místnosti. Co jsi mi toho teda řekla? Tak na kraji mapy. Hej, ale reálně jako kde jste všichni, jako já fakt nemůžu nikoho najít. Našla jsem, potkala jsem týpka s týpkou už jednou. Já nemůžu vůbec nikoho najít, já to nechápu. Je to fakt divný jako. Je to divný. Já nemůžu najít počítač. Vím, že u jednoho seš, ale tam se mi fakt nechce. To je jedinej maky, ale. Ne, houby, musí tady být ještě dva. Žádný takový. Který jsem nenašla. Tak, kluk je mrtvej, krása. To se mi líbí. Moc. To je dobře, že se ti to líbí. Moc. Kde seš teda? Já? Nevím, v místnosti. V takový fialový. No to jsi mi teda poradila. No je fialová, je tam snad jediná místnost, která je fialová. Lidi, já si myslím, že vy víte, kde jsem. Já nevím o žádný místnosti, která je fialová. Ha, tak ti pak někdy ukážem. Jako super, no. Tak je to na kraji mapy. Na kraji mapy? Na kraji mapy, no. Jako v rohu, chápeme se. Ne, já prostě nevím, jako já jsem nemohl na nikoho najít, já nevím, kde jsou ty lidi. Se teďka byli tři u sebe. No, já si to myslím, že vychodí ty furt. Ne, fakt teďka až na konci se mi potkala, jakoby potkala sama. Vidíte, tady je ta fialová myslnost. A jinak jsem je neviděla. Jo, já jsem našel jednoho kluka. Oh. A chodíme si tady spolu, víš? Chodíte tady spolu? No. Jo, takže máme ho zachraňovat nebo ne? No, měla bys? Měla bys se za ním zajít. Chce se mi? Tak já nevím, to je na tobě. Ale nechce, já vyhraju. Co? Zmetek, jak ho nechala, ne? Protože vím, že tam budeš určitě někde blízko a ještě bych já chcípla. Ale... A ty bys mi jako tady dával přímo do ksichtu, jakože a zabil jsem tě, a což jsem mi chtěla. Jsem tě takový nejsem. Nejsem. Musíte se lidi na ní vždycky podívat, pak vám přesně řekne, co chcete. No, že nejsem. Ne, že jste potvrdil. No, řekl jsem, že nejsem. Nejsem! Okej, dáme si tuhletu. Tuhletu nemám, dáme si mapu, kterou fakt jako asi nejvíc nemám ráda. Ale vím, že nebudu bíst. Mám 20%, takže 100% nebudu. Takže si schválně tuhletu dáváme. Kolik že máš? 20. Už 20? I předtím jsem měla 20. Zajímavý. Jestli budu bíst, tak mě hrabne. A odpojuju se. Ale... Ne, to bych asi neudělala, i když jo, párkrát jsem to už udělala u nějakých her. Ale ne, tady bych to neudělala. 7 sekund si počkáme. A uvidíme teda, kdo bude bíst a doufám, že nám to půjde. Zatím to byly krásné dvě hry. Takže necháme se asi překvapit. Je hrozně dlouhý načítání zase. Strašně dlouhý, no. Šup, ale už. Strašně dlouhý, tohle nemám u těch her ráda, nebo vlastně u všeho nemám ráda, když je to strašně dlouhý, takový to zpomalený, všechno vidíte, já nejsem míst. To je tady to hnusný, jak je to takový jako... Vůbec nic nevidíš, prostě na 2 metry. To je teda jako hnus, no. To vám teda lidi řeknu jednoduše. Jo, tak tady asi nevylezu. Já jsem třeba jako v bludišti a vůbec nevím, kam mám jít. Chápu, tak tady tak nevím. Ztratil jsem se. Nedivím se, já jsem, hele, týpek. Předtím jsem tady hledala blbý počítače, jako vždy, že jo? A nenašla jsem. Dobrý, já mám počítač, že jo? Já jsem teďka... Baráku, je tady beast. Schovala Dobrý. Jsem se do skříně. Proč do skříně? Protože tady je beast a... A ty myslíš, že on ti nenajde? No tak nejseš to ty, takže mi to je jedno. A pak? Lalalala. No, přesně. Kdo, přepnu si na ten druhý účet. Dobrý, odešel. Ne, už je tady zpátky. To je divný, jako jo, mohla bych teďka odejít a kašlat na to.
Ale já už bych byl rád, abych dodělal ten počítač jeden aspoň, který mám tady rozdělaný. Ono to jede hrozně pomalu, jak to děláte sami. Makina tam úplně nervní, viď? Jo. Je to slyšet. Dobrý, slyšet. Že spíš mlčím, ne? No, že právě, jakože seš ticho. Ty vogo, to je tak... Můžu se přiblížit k monitoru, protože fakt nic nevidím. Tady vylezem nahoru, aha, tady už ten počítač je otvej, Dobrý, mám první počítač. Jo, super. Já jsem našla počítač, který je udělaný. Super. To chceš? Chtěla jsem přispět do společnosti, ale moc se mi to nevede. A pokud slyšíte nějaký kvíkání, tak jsou to morčata. Jo, teďko jsem taky právě slyšel takový zakvíkání, slyším... že... Slyším... A, mám počítač. Nevím, co tam zase dělají, bože můj. Taky, celkem by mě zajímalo teda co, ale zjistím to až po videjku, takže je to, snad to nebude nic vážného. Já ti tady udělám rovnou fotečku. Krása, fotečka, na který nebude nic vidět. Jo, cool. Ještě musíme dělat dva počítače, takže jedno máme my a třeba mají i někdo, nebo nějaký jiný počítač má i někdo jiný, že jo? To by bylo fajn. Ty morčata tam lidi furt kvítej, co tam dělají, boha? Asi, je. Yeah. Debil. No, doděláme. Hop, hups. Dobrý, ještě jeden. Tak ho najdi. A já půjdu za Maky. Tam, kam, tam jsem byl, tam už to je hotový. Jo. Já to nějak obejdu. Daleko pryč. Dobře, já se kouknu na střechu, jestli náhodou. Nebude tady třeba ve stodole? Ne. Ve stodole jsem nebyl, no. Já se kouknu pár na střechu nějakou, jak tady můžeš vylézt na střechu jednu, víš? No, jasný. Tady taky je udělané. Jsem na střeše a... Nic. Vypadá to, jak kdybych chodila ve vzduchu. Jak nic nevidím. Jo, to je hrozně divný, no. Jo, teďka jsem asi u bludiště. Hledejte exit, už tam psal, máme to nice. Sakra, já nekoukám do chatu. Prosím, k kterýmu běžím, prosím, ať tě otevřeli jdu... a není tam beast. Jakože v fózovkách doprava takovej ten. Ještě tak to otevři, jo. Ale... Otvírám. Jsem u tvýho. On tady u toho stál a nic nedělal, víš. Beast! Vole, aha, Božku! Kurňa! Jasný, a musí to flaknout mě! Přesně tak. Nebo já ti pomůžu. Dobře. Holka, pojď si pro mě. Holka, metro oka. No, jo, to jsem nejdřív chtěl, ale nakonec jsem si řekl, že ne. To neznám, nebo si to nepamatuju spíš. Dnes se dávej u potoka. Co? Jo, ale za to bude nějaký kůk. Pustil tě? Bíst šel pryč a jsem tady sama. Ne, kluk je u mě. Díky. Jo, pod mnou. Tady je otevřený exit už, víš. Tady. Okay. Dobrý. Jsme tam skoro. Utíkej, ká. Pozor, holka ne, rychle utíkej. Ten kluk to nestihne. Jo, stihl to, hustý. Ona ho minula. Stává se. A myslím si, že pro dnešek by to mohlo být úplně jakoby konec, protože mám 19. level a hry byly všechny skvělý. A my se teda uvidíme u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus.